Vážení milí diváci, já vás vítám vzpomínky na dětství, takže jednou v dětském domově jsme byli na škole v přírodě, kde byla taková spíš hra, jmenovala se to, že přijde k nám nějaký skřítek, on se jmenoval Lotrýsek a prostě ten skřítek, když jsme byli hodní, tak nám pod polštář dával nějaké sladkosti, bonbony a tak. A když jsme zase zlobili, tak nás přišel vystrašit a nebo nám nic nedal. Ale většinou jsme byli hodní, takže večer vždycky jsme pod polštářem, když jsme šli spát, tak jsme tam našli většinou nějaký poklad, nějaký sladkosti a tak. Co si tak z dětského domova ještě tak pamatuju, tak nás hrozně špatně šatili, jako nemohli za to, dělali co mohli, ale když se na ty fotky podívám, tak hrozně špatně. Mám fotku, kde mám tričko vytahané, a prostě nějaký tepláky, jo, ještě k tomu jako červený, což jako teď už byste asi červenou na mě nikdy neviděli, ale prostě asi tak. No a co mi tak jako vadilo, že jsme neměli soukromí, prostě nás tam bylo prostě 40 na pokoj a rozlišovalo se to veloši a maloši. Já doufám, že už to tak určitě není, že se to tam změnilo, ale za mě to tak prostě bylo. A prostě neměl tam soukromí. Jo, a jednak prostě tři WC prostě na každého člověka bylo prostě málo. Ale prostě nechápu to. A hlavně nás tam nutili strašně do jídla, což mi teda upřímně jako vadilo. Jo, jakože. A jednak tam bylo jedno týdně reháčko. Takže prostě tam ergoterapie vůbec nebyla, což jako nechápeš, jo, a prostě jako chápeš, no tak prostě jako a navíc tam prostě vyšel a měl jsi tam takový jako palouček, jakože nic, prostě jenom les a prostě kolem toho palouček vždycky jsem na tom jezdil na trojkolce, vždycky jsem si jako hodil aj hubu z té trojkolky. A ještě co si tak jako z dětského domova pamatuju, že jsem lízal zmrzlinu a píchla mě vosa, což bylo prostě takový divný, ale píchla mě prostě vosa a já jsem začal strašně ječet. Nemám alergii na vosy, takže jsem to nějak přežil, měl jsem hubu oteklou jako prase, takže prostě zážitky v dětském domově. Jo. Sice tam byly se mnou problémy, jsem se vztekal a tohle, ale já se vztekám i doteď, ale prostě už je to lepší a prostě je to tak. Takže pokud se vám dnešní vzpomínky na dětství líbil, dejte like. Samozřejmě, že ho můžete i sdílet.